Dobrý den, nachystala jsem se tady pro vás ukázku, jak se rýsují výšky v trojúhelníku, protože to je strašně těžký vysvětlovat jenom do toho dokumentu ve Wordu. Potřebujete pravítko a tady takhle tu rysku. A tu rysku přikládáte vždycky na stranu. Takže když chci dělat výšku na stranu C, tak tu rysku si přiložím takhle na stranu C. Ta ryska mi musí tady sedět přesně s tou stranou C. A dojedu si pěkně tak, aby mi to pravítko procházelo tady tím vrcholem. Hlídám si pořád tu rysku, aby byla přesně. A z toho vrcholu spustím kolmici na protilehlou stranu. Teď jsem narysovala výšku na stranu C. Ta výška se značí malé V psací a k tomu malinký index C, že jde na stranu C nebo že jde z vrcholu C. Tady je pravý úhel. A ten bod, který mi tady vznikl, ten průsečík, to je pata kolmice, takže se označuje P a zase C, protože leží na C. Takhle jsme narýsovali jednu výšku. A teď já po vás chci, abyste si tam narýsovali všechny tři výšky. Takže zase, když jdu rýsovat výšku na stranu B, vezmu rysku, tady tu rysku na pravítku, přiložím k Bčko, aby mi to tam přesně sedělo. A posouvám do vrcholu B to pravítko, až sem ho musím dostat a pořád si hlídám, aby mi seděla ta ryska tady na té straně. Jakmile to mám narovnaný, tak to tady spojím a dorýsovala jsem výšku na stranu B. Tady mám průsečík patu té kolmice na straně B. No a potom ještě udělám třetí. A pokud budete rýsovat správně, tak se vám všechny tři protnou v jednom bodě. Potřebuju výšku na stranu A. Tady mám stranu A, takže tu rysku svoji, tady tu na tom pravítku, přiložím na Ačko. Dojedu si do A. Spojím. A mám výšku na stranu A. Tady mám bod PA. A tady se mi to protlo v jednom bodě. Vy tam nebudete dělat ty puntíky. A to je průsečík výšek.